Zuši Breaka a dneska tady máme další videjko v Minecraftu. Dneska tady máme jednu takovou zajímavou mapu, ve které momentálně můžete si všimnout. Mapa má docela dost málo textur, jakože máte tady sem tam nějaký barvy, to sice jo, ale celá mapa bude dělaná prostě totálně v bílý variantě. Jenom v bílý variantě, přesně tak. Jednoduše, nic víc. Prostě dneska, jak tam budeme mít tu bílou, tak my tu bílou budeme muset obarvovat. A to tím stylem, že prostě my budeme chodit celkově prostě po celé mapě a bude to celkem zajímavý. Tím, jak prostě budeme chodit, tak prostě jednou že budeme obarvovat celou mapu. Takže se vám to hodně zvědavý, pokud se vám bude veliko líbit, nezapomeňte hodit like, když tady bude třeba řekněme, já nevím, 800 lajků, jako vždycky, bude to úžasný a jdeme se to vrhnout. Takže co tady máme? Instructions, render distance 8 plus chunků. OK, kolik mám? Ani vůbec nevím, jo, 2, cože? No tak to ne, počkej, nevím, proč jsem si vlastně dával 2, dám si 16, OK, to by mělo být v pohodě. Stejný adventure mode, don't cheat, jasně, nemáme cheatovat. Pozor, to je důležitá věc pro mě, ne, sranda. Dobře, mám tady teda start, reset stick jsem získal nějaký. Celkem zajímavý. Máme tady teda úplně totálně bílej level, jak si můžete všimnout. A OK. Jo, už je to tady. Už obarvujeme celou mapu. Vypadá to celkem zajímavě, abych se přiznal. A tady jsem, počkej, obarvil jsem tu kytičku nebo ne? Já teďka ani nevím, jestli jsem obarvil tu kytku nebo ne. A hlavně nevím, prej, že máme jakoby celý ten level udělat tím, že budeme prostě obarvovat, ale není tam napsaný přesně, co máme obarvit. Takže jsem celkem jako zvědavý na to, co přesně máme obarvit, aby jsme ten level jakoby dokončili. Třeba jako teďko tady, jo, třeba tohle teďko musím přeskočit. A zůstal změní i to sklo, nice. A nevím, jestli se mi to tady jako odemklo, už díky tomu nebo ne. Tady je jenom modrá barva, vtf. Aha. Takže teďko by mě celkem zajímalo, jako co mám udělat, abych se teda mohl dostat dál, jestli to tady mám celý obarvit, nebo jako jak, protože já vůbec třeba jako teďko například vůbec nevím, jo. Nevím jako, co přesně bych měl jakoby dál udělat, ale tak počkej, já to tady teďko teda jako obarvím, aby se jako neřeklo, ale dál jít nemůžem, jasně. Co? Aha. Já tím jak skočím, tak si vytvořím svůj vlastní, jako mostík, nebo jak to mám říct, a tady tudy se můžeme dostat potom zase dolů, jasně. Tam máme teda červenou barvu zase, ty krása, tak to už jsem z toho trošku magor. Takže vypadá to, že budeme vlastně dneska chodit tady v týhletý, v tom třetím pohledu, protože takhle alespoň vím, kde jsem to teda obarvil a kde jsem to neobarvil. Jako třeba tady, třeba tam se ani nemůžu dostat, jo, to je celkem zajímavý. Ale sem se dostat můžem. Pozor, tady máme teda už fialovou, takže to je zase úplně jiná barva. Jasně. Počkej. Tady máme nějaký jiný barvy. Modrá, červená, modrá. Takže teď mě to celkem zajímá. Počkej, tady máme modrou. Počkej, já si dám to. Dále, jasně, když přesto přejdu, tak mám modrou. A tady mám taky modrou. Ale nevím, jak mám tady z tohohle udělat tu červenou, ty kráso. To mi sakra vysvětlete, ty kráso. Počkej, když já zajdu sem, tak zase budu mít červenou, že jo? To chápu. Ale červenou jsme tady teda udělali, to... To už jako s tím teďko já asi nic jako neudělám, jako dál. Teď je maximálně, že bych tam dal potom nějak ten reset, nebo jako... What? Kámo, třeba jako nevím teďko. Hej, sakra. Takže tím, jak vyskočím, tak tady to třeba nemůžu vůbec jako třeba udělat, jako... Že bych tady si udělal bloky nahoru, to třeba tady asi nefunguje. Už jsem z toho trošku magor, abych se přiznal teda z týhletý mapy, takže vůbec teď začínám pochybovat o tom, že já tam ani nevylezu, bože. Já jsem úplně magor, ty krásno, a to jen kvůli tomu, že mám pitomej zase ten autojump zapnutý, protože mě to automaticky furt skáče, takže se to úplně totálně zblbne. No jednoduše, tady já bych se přiznal, tak teda jako nevím, jak to uděláme, protože a jelikož... Já prostě nevím, jak mám získat tu červenou. Když sám reset. Aha, tímhle tím to celý úplně totálně vyresetujeme, jasně. Tímhle tím to určitě neuděláme. Počkej, takže koukneme se, ježiš, máme se něco kliknu. Koukneme se na ty instrukce, co tady vůbec máme? In this map you will be confronted with multiple levels, with checkpoints at the start of them. You have to pass the stage by manipulating the world around you with your colorful and creative abilities. No jasně, takže jsem to pochopil jako správně, jo. Jenom teda prostě nevím, co teďko jako mám, aby se přiznal udělat.
Jako třeba například teďko, já se třeba nemůžu ani dostat dál. Nebo já mám dát start, aha. Dement. Že jo. Okej, okay, hele, tak zkusíme to teda ještě jednou. Nebudeme chodit na tu červenou, tu kytku. Tý se ani nedotknem. A půjdeme rovnou dál. Ani tohohle banneru se nedotkneme. Uvidíme co a jak se tady dá... já ty parkoury nesnáším, bože, lidi, proč mi to děláte? Já ty parkoury fakt nemám rád a prostě já tady... Prostě... Nemám to rád, jednoduše, prostě. Dobře, tady furt můžeme jít nahoru, dobře. Tady stále máme modrou. Což je prostě divný. Počkej, tak já schválně obarvím úplně totálně všechno, jo? Prostě vykašlem se na to, obarvíme všechno. Jenže já musím mít prostě tu červenou. A já nevím totálně, jak mám teda tu červenou získat. Jak mám tu červenou zmanipulovat, boha? To mi jako... Jak vysvětlíte, bože? To je fakt divný, hej? Trošku mě napadlo, co třeba kdybych tu kytku mohl vzít? Aha. Tak. To už chápu. Dobře, tak. Dobře, tím pádem to obarvíme, seberme červenou kytku a máme to. Jako, nevím, co jsem na tom hledal, tady jsem aspoň obarvil ten banner ještě. A v podstatě tím pádem teďko vyměníme ty kytky a máme to hotový. Je to jednoduchý jak facka, tečko, ty kráso, ok. To mi dej. A takhle. Paráda, počkej, můžeme se dostat dál? Yes, můžeme se dostat dál. Tak jsme tady, máme checkpoint, paráda. A dál už se tam dozadu se dostat nemůžeme. Tak tady máme oranžovou, dobře. Co máme tady? Tady máme... Jo, počkej, takže kytku dáme sem. Jo, ale počkej, já ji musím dát někam sem. Ale obarvit ji teďko nemůžu, což je docela divný. Ok, takže to budeme muset nějak vyřešit. Potřebujeme sehnat za prvé kaktus. Ten teda vůbec třeba taky nevím, kde se ženem. A hlavně tady tu kytku musíme nějak obarvit na tu oranžovou. Sakra, to bude hodně zajímavý. Ha, takhle, půjdeme sem. Tady nemůžeme nahoře dělat nic, takže půjdeme tady hezky sem. Tady budeme dělat teda všechno z... Oh, aha, jo počkej, kaktus, ok, máme kaktus, ten si můžeme sebrat. Ale white tulip tam teda dávat nebudu, protože když přes to přejdu, tak to udělám teda kaktus. Takže to fakt jako dělat nechci. Ok, tady... Nahoru se, tam máme čestku. Ok. Máme tady Magic Flower Pot, can be placed on orange blocks, aha, a can break orange blocks, aha, jasně, tak počkej, když to dáme sem a dáme tato tu kytku, přesto přejdu, vezmu si kytku a VTF, proč tady můžu, já můžu ničit ty bloky a já se můžu dostat dolů, ok, počkej, a tím pádem dáme ještě sem tohoto, tím pádem jsme udělali quest, nebo quest, udělali jsme ten puzzle. A my se můžeme teďko dostat podle mě někam dál. Hej ty kráso, cože, kam se teďko můžeme dostat? Jasně, sem a dolů. Aha, chápu, tím pádem tady máme další checkpoint. Paráda. Do you like mazes? Ale ne. Prej maze, to si... Ne, já už to vidím. No jo, no jo. Labyrint, prostě labyrint, ty kráso, no paráda. Úžasný, mám rád labyrint, jo jo, všichni máme rádi labyrinty. Já jen doufám, že to dám co nejrychleji, protože já nesnáším labirinty, počkej. Dobře, tudy můžeme jít, ok. To vypadá jednoduše, počkej, vypadá to jednoduše, prosím, yes! Tak to bylo jednoduché jak svin, ty kráso. Ok, pokračujeme dál. Máme tady teda bílý tulipány, který si takhle tady rozendám. Koukám, že ty tulipány, počkej, jeden má být teda bílej, ok, ten tady necháme. Pak má být červený, žlutý a fialový. Musíš to být někde tady vždycky v nějakým. Jo. Mhm. Dobře, kde máme tamhle. Ne, parkour. Lidi, proč musí být zrovna tady parkour? Děláte si ze mě legraci. Já jsem zrovna jako nechtěl tady jako prostě dělat nějaký parkour. Já jsem předpokládal. Ne, já jsem předpokládal, že to bude prostě easy mapa. Jenom s nějakýma puzzlama a ne, že tady prostě budu dělat ještě parkour, ty kráso, to nebylo v zadání boha, že tady budeme dělat parkour, ale zatím to vypadá v pohodě, jo, takže ještě v cajku, dobrý, a teďko se dostat tam, no. Jo, úžasný, přesně takhle jsem si to přál, jo, úžasný, paráda, ne, já tam ani nevyskočím, prostě toto je to nejlepší, co jsem si prostě kdy přál, v
puzzle mapě mít parkour. Nádhera. Yes, lidi, dostal jsem se tam, paráda. Dám tady teďko hezky jednu tu barvu. Tak, super, máme červený tulipán a můžeme odsud vypadnout, díky bohu. Dal jsem to teda jen tak, takže super. Hele, červený dáme sem, super. A jdeme dál, jdeme na další stanoviště. Co to tady máme? Máme tady dropper. OK, nice. A žlutou barvu, takže... To bylo dost divný, dost creepy, ty kráso. Co to je za zvuky, bože? To je určitě asi ambient a environment, jasně, klasika, no. Dobře, hele, tak já půjdu sem. Dobře, takže tudy určitě padat nemůžem. OK, ne, zas ten labirint. Děláte si ze mě srandu, ale aspoň vím teda plus minus, kudy mám jít, když to tady mám hned takhle udělaný, že jo. Díky bohu za to, že jsem to za to přišel hned na začátek, úžasný. Dobrý, jak tam teda jenom spadnout, počkej, to uděláme takhle. No tak, už jsem tam skoro byl. No tak, tohle mi nedělejte. Možná bych to mohl udělat tím, že bych ty místo toho dropru, nebo víte co, jako prostě místo toho, abych tam teda padal, takže bych prostě padal na ty bloky jednoduše, prostě tady se vám obnovuju hápka, takže by to mohlo být jednoduchý, jo, čuž já to obnovuju se na ty hápka, takže já to prostě tady vohčuju tím, že bych to prostě takhle udělal a čau. Sice to teda měl být dropper, ale tak dropper dle mého stylu, nevadí, ok, ale půjdeme tudy a up. Dobrý. Udělal jsem dropper úplně parádně, že jo, já vím, hele, žlutá, díky moc, máme dandelion a jdeme zase rychle nahoru. Vaše tady museli dát takhle žebřík a my to budeme muset teďko krásně všechno prostě vyjít až nahoru. Půl roku. Vážně půl roku tady budu prostě čekat. Dobrý, už tam budu. Dobrý, už jsme tady, paráda. Takže super, to dáme tady sem, žlutou šup. A už jenom teda fialovou, která by měla být teda snad někde tady, ano, už tady máme fialovou barvu, ale počkej, ta barva je jenom někde. A není tady vůbec nic. Proč to sakra je dělaný takhle? Takhle divně, počkej, tak já tím pádem budu muset asi obejít všechny bloky, aby se mi teda ukázalo teda, kde teda všude ta fialová asi je. Nebo já jako vůbec nevím. Vypadá to asi teda, ne, teďko tak, ok, počkej, tady máme nějakou barvu. No prostě jenom někde se to ukáže, vidíte to? Teď dělám nějaký obrázek nebo co jako. Je to dost divný. Co to sakra dělám za obrázek? Počkej, ty krása, co to tady dělám? Pojď ještě dál. Ty, ještě tady nahoře něco? Co to sakra tady dělám za obrázek, bože lidi. Tady to nemůžu zabarvit. Lie. AD. WTF? Tak to má být nebo? Ne. He. AD. Co? Já, jako abych se přiznal, tak vůbec jako nevím o co go, jo. Já se dám ještě tu F5 a... Chápu. He AD Head. Má Magical Flower Pot, ok, paráda. Já jsem degeš, já vím, protože určitě na tohle to mám dát, jasně. Šup, kitka, máme fialovou a máme to hotový, úžasný. Dobrý, máme tady další žebřík, ok, můžeme se dostat nahoru a jdeme dál. Máme tady další checkpoint, úžasný. Počkej, co se zase sakra děje, hej, to nevypadá moc dobře, to si vyfotím. Dobře, jo. Máme tady různý staky těch bílejch kytek. A máme tady, vůbec totálně nevím, co to sakra jako je, no něco tady takhle máme. A máme tady takhle všude různě tyhle ty kytky. What? Počkej, jasně, když teda to automaticky dám, tak to prostě budu mít jako v nějaký určitý barvě. A já evidentně musím asi přijít na to, jakou barvu to přesně má mít. Takže jsem se jako tam aspoň naspamoval. A teďko já musím teda přijít na to, jak to teda má být. Vůbec totálně nevím, jak to má být, ale počkej, půjdeme tady třeba dolů. Jasně, tak, tohle je teda nějaký labirint, dobře. Mám jít asi tady třeba někam dolů, ok, nebo taky nahoru, takže nahoru určitě ne, ani dolů ne. Kámo,
já jako vůbec třeba jako nevím, co teďko tady dělám. Kámo, kam to má mít boha? Tady taky nic není. To je tam, kde je barva, tak tam jsme byli, což je super, aspoň víme, že tam nemůžeme chodit, no nemůžeme, ne, nemáme chodit, jakoby, víš co. To je zase jako, oho, čestka. Switzerland. Švýcarsko. Já si vím! Asi vím, lidi, máme udělat barvu Švýcarska. O cože jo? O cože máme udělat barvu Švýcarska? Vlajky, sorry, ne barvu, barvu Švýcarska. Máme udělat vlajku Švýcarska, ty krásu. Rozhodně máme udělat vlajku, ale... Jo, nevím, jak se mám teď odsud dostat, takže počkej, možná tudy? Okej, okay, vypadá to, že jsme... Na správné cestě, ale vůbec nevím, kudy domů. Bože můj, jak se mám dostat odsud? Kámo, odsud, jak se mám tam dostat? Bože! Tady tudy ještě ne, ještě někudy jinudy musím jít, tak možná tady to bude? Halo, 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 Netherlands? Počkej, ale... Já už jsem mimo. Počkej, já vím asi, proč tam na to Netherlands. Jakože tulipány. Asi chápu. Jenom, nevím, jak mám teďka udělat. Možná to máte ten kříž, ne? Prostě tak dáme třeba takhle tu červenou. Ty kráso, tohle bude hodně zajímavý. Tohle bude hodně zajímavý, ty kráso. Takže Switzerland a Netherlands, ty kráso. Tohle bude hodně zajímavý. Počkej, takhle, ok, dáme si tady ty barvičky. Já bych teda takhle asi teda do těch horních rohů. A jestli to teda tak nebude, tak jako fakt asi nevím, jak to má teda teďko dál být, hej. Šup, teďko tam bych dal bílou a mělo by to být teda funkční, ne, hele. Šup, šup, šup. Yes! Fakt to funguje, nice! Ale... Co teď? Jako korekt a jako nic se neděje. Já si mi teda jako vůbec teďko nevím, co mám dělat. A ok lidi, tak trošku jsem zjistil, že momentálně teda, aby jsme to udělali, tak prý potřebujeme 4 vlajky, což už momentálně teda teďko tady mám, já jsem se momentálně tady procházel celý. A teď já to koukám, Švýcarsko už teda máme, potřebujeme teda ještě teda Nizozemsko, pak tady máme Japonsko a Irsko. Takže všechny tyhle 3 vlajky v podstatě bychom teda měli udělat dobře, takže jenom musím vytáhnout tyhle ty kitky odsuď, což bude trošičku ještě problémový, protože ono to nejde stakovat prostě, nebo jako jde to stakovat, ale víte co, prostě takhle čuč. Jo, dobrý, a máme to. Tak, ok, počkej. Mohli bychom udělat rovnou asi to Japonsko, protože mám tady nějaký ty bílý. Ještě nějaký bílý si samozřejmě takhle můžu hezky vzít do ruky, díky. A potřebujeme červený, že jo? Že jo, potřebujeme červený, jako nevím, počkej, stačí, když mi tady dám jednu a všude tady dám bílou, že jo? To bude Japonsko, podle mě. Yes, correct, paráda. To by bylo. Potřebuji tu bílou zase dát do hajzlu, bože můj, to je hrozný. No tak, to je strašně zdlouhavý tady s těma kytkama, bože. Mapa je to super, ale zdlouhavý jak svin to je. Ok, Japonsko bychom měli, takže to dáme do H, je super. Teďko bychom teda udělali ještě Nizozemsko a Irsko. Nizozemsko je, mám dojem, že má oranžovou, pokud se nemýlím, nahoře. Takže to bychom rovnou udělali. A pak má modr, já teďko nevím, co jaký má barvy, počkej, takže dáme oranžovou nahoru. A další barvy vůbec se vem, takže wait for it, já se budu radši kouknout. Lidi takovej trošku fail. Nizozemsko má nahoře červenou. Ale Irsko má oranžovou, já jsem věděl, že ta oranžová v tom hraje prostě roli, ale já jsem prostě nevěděl. Ok, a tady mám teda bílou a pak tam má ten kaktus. Má tam tu zelenou, takže rovnou uděláme teda Irsko, aby se neřeklo. Počkej, šup, kaktus. Dobrý, máme kaktus, máme teda Irsko a už jenom poslední vlajku a teda to je teda to Nizozemsko, to doufám, že už se teda nepodívám. Ono tam má prej nahoře červenou, takže aspoň ty červený už máme teda hotový, což jsem rád za to. Bum, to mi dej do háje, dobrý, a červenou teda dáme nahoře, počkej, wait for it, co to tam má, jo, prostředku je bílá, jasně, a dole je modrá, takže my potřebujeme modrou.
Jenom nevím, jakou modrou mi to přesně vezme. Já si myslím, že by mi to mohlo vzít tuhle tu modrou, takže doufejme v to. Ještě potřebuju jednu, díky, a máme to hotový. Takže šup, šup a šup. Paráda, korekt, takže jdeme na to. Checkpoint konečně. A co to tady máme, sakra? Dobrý den, hej, vete. Mám tady oranžovou, jasně. Mám všechno obarvit do oranžova, nebo jako jak? Vůbec jako třeba jako vůbec nevím. Počkej, máme tady žebřík, takže co to tady máme nahoře? Tamhle čestka, ok, počkej. Tam si skočím. Jenom já se teda nedostanu zpátky, tak to je špatný. Mám tady klíč, ten klíč já si vyhodím. Dám si reset. Doufám, že ten klíč se mi tam nechá. Protože jestli ne, tak zpět totálně je tam! Dobrý, mám klíč. Nevím, k čemu ten klíč jako je. Budu doufat, jo, to přeměnilo ty zlatý bloky, to je hustý. Budu doufat, že ho, jo, počkej, to budeme pořád dole k těm dveřím. Vlez dolů. Ano. No tak. Tak evidentně k těm dveřím není, dobře. Takže musíme to nějak tady udělat. Dáme tady tohle, toho barvíme na tu celou žlutou. Jo, to je hustý, jak máte ty ty schody žlutý. To se mi celkem líbí, abych se přiznal. Co tady tyhle ty sea lanterny, budou jaký žlutý? Oh, to se změnilo na glowstone. Oh, to je hustý. To je hodně hustý. Počkej! Tady se mi to odemklo, to tady... Nebylo odemknutý, ne? Teda, aspoň co tak já vím. Nevím. Oh, map completed. Oh, nice. OK, takže tím pádem tady to krásně končí. Fly around the map, more fireworks. Jo, jasně, můžu přidat ty fireworky, paráda. Dobře, nepotřebuji, díky. Nicméně lidi, tady to tím pádem končí, doufám, že se vám video líbilo, pokud to like. Musím říct, že celkem zajímavá mapa ohledně barev. Vypadalo to celkem fajnové, mě se to celkem líbilo. No a my se uvidíme někdy příště u nějaký další mapy, nějaký jiný puzzle mapy, nebo něco jiného. Znáte to prostě, uvidíme se. Tak jo, mějte se, čus.